V pondělí 1. října začal celorepublikový týden knihoven. Letošní ročník má motto Čti a žij zdravě. Rožnovská knihovna se rozhodla využít této příležitosti k setkání se svými nejstaršími čtenáři. Hlavně tím chceme vlastně ocenit ty naše nejvěrnější čtenáře, protože bez věrných čtenářů, které naštěstí Rožnovská knihovna má hodně, by knihovny vůbec nemohly fungovat. Chceme tím jako projevit vlastně naši úctu k ním, že i v tomto věku jsou opravdu těmi aktivními, kteří do knihovny chodí a skutečně si ty knihy půjčují. Každý z oceněných holduje jinému literárnímu žánru a vyhledává knihovnu z jiného důvodu. Láska ke čtení je jim ale společná. Do knihovny jsem chodil už před asi 40 roky, kdy byla umístěna v dnešním restaurací Majerův dvůr. Tam byla knihovna kdesi. Vyplňuji tím čas, že chodím pravidelně, nejméně jedenkrát za 14 dní do knihovny vypůjčit si knížky tak, aby každý den v podstatě přečetl jednu knížku. S postupem stáří se zaměřují právě na knihy, které se zabývají zdravým životním stylem. Setkání s nejstaršími čtenáři si nenechali ujít ani členové seniorské skupiny Město v mé paměti, která se v knihovně schází každé první pondělí v měsíci už celých 5 let. Hlavně jsme začali tím, že jsme se rozhodli zpracovat paměť města, to znamená takové vycházky nebo vlastně vycházkové materiály, ale ne tak, jak to město vypadá v současnosti, ale co se tam odehrávalo vlastně před těmi 50-60 lety. A takto jsme zpracovali vlastně 6 tras, které v létě mohou vlastně všichni Rožnováci, návštěvníci Rožnova si vyzkoušet. Nejstarší čtenáři převzali písemné ocenění své věrnosti knihovně, knižní dárek a dámy květinu. Všem také knihovna zdarma prodloužila platnost čtenářské registrace.